Nazdar kličky, tady je Masterky 970 a vás vítám. U dnešního videa dneska si ukážeme jednu past. Tak, co potřebujeme? TNTčko, Stone Pressure Plate, Gold Block a Diamond Block. Takže vrhneme se na to. Takže nejdřív si vykopeme díru 3x3. Pardon, zapomněl jsem. Stačí jen tohle. Tak. Aha, tak ne. Tak pardon, zapomněl jsem. Jsem trošku velmi zapomnětový. Používám texture pack Faithful, protože se mi moc líbí. A vidíte, i to TNTčko je docela hezčí než normálu. Tak. Tady na media. Tady dá. Tak. Ještě tam dáme bednu a v ní bude dia klumpáč. Nebo, ne. Tak, Iron Pickaxe. Hop. A samozřejmě ještě tam dáme pressure platey. Hlavně bacha, abyste na ně nešlápli sami. Tak. Tak, teď už potřebujeme jenom blbečka. A kdo ten blbeček bude? Nikoho ten nevidím, takže to budu muset být já. Dobře, takže. Pardon, screenshot. La. O, co tam? O, diablok. O, Iron Pickaxe. O, no, si bacha. Do prčic. No. A jak vidíte, past funguje. Takže pokud vám video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud chcete další videa tohoto typu, určitě u mě dejte odběr. A to bude asi tak všechno. Tak asi se vám loučím a čus!